Ahoj přátelé, jak se dneska máte? Vítejte ve zcela novém seriálu Valheim. Brutální hra na průzkum a přežití pro 1 až 10 hráčů, odehrávající se v procedurálně generovaném očistci, inspirovaném vikingskou kulturou. Bojujte, budujte a dobývejte si cestu do ságy, která si zaslouží odinovou záštitu. Rozkoumejte svět zahalený tajemstvím, objevte odlišná prostředí s jedinečnými nepřáteli boji, zdroji ke shromažďování a tajemstvími, která je třeba odhalit. Staňte se vikingem, plujte po otevřených mořích při hledání neznámých zemí a bojujte s krvežíznivými příšerami. Jdeme na to. Máme vybrat charakter. Nový. A to nerozlišuje malý, velký. Koukám. Okej. Okay. Dáme muže. Barva kůže necháme, jak je. Vlasy. Můžu otáčet. Jo, takhle vypadáme. Skoukneme z boku. Aby jo, tak jako těch vlasů co nejmín za mě. Ale ten má nějaký culík ještě vzadu. Tenhle taky s culíkem. No ty vikingové měli culíky, že? Ale tu dáme krátký vlasy. Asi jo. Bez bradky. Barva vlasů. Takový zase průměr necháme a dáme tmavý vlasy, dáme úplně černý, nebo ne úplně, dáme takhle nějak. Dobrý, a jedem. Co dále? Že milcap? Můžeme začít. Vyber svět. Název světa. To je jakýsi semínko. Nový svět milce dáme taky. My se taky můžeme jako připojit k někomu. Okej. Okay. Nevím, jestli mám vytvořit server. A takhle by se mohl někdo k nám připojit. Já zatím to budu hrát. Jakoby sám, že jo. Už tohle je nový. Jo, už máme, tak jedem. Můžeme pak se jako přidat i do nějakého multiplayeru, ale s hrou začínáme, jdeme se to učit hlavně. Nasávat prostředí. Valheim. To velice dobře hodnoceno. Mýtické z dob vikingů,
takže je na co se těšit. Se nám nahrává svět. Před mnoha lety nějaký otec všech, Odin, spojil světy, vlastně vohodil nebo tvořil svoje bojovníky a vykouzlili na to na nějakých 10 světů. Že ten Odin je nějaký tvůrce toho světa. Se znovu ten svět zrodí. A my tady letíme. Jsou nějaká vrána tady. Zřejmě někam doručí. A kam? No pod náma je tady, koukám tady. Svět. Pevnina. Že Odin je tam nějaký asi bůh? Stvořitel. Kam to dopadne? Nějaký Stonehenge? Hele. I bring tidings. Dobrý, už jsme tady. Valheim začíná. Perfekt, to bude masakr jako tahle. Těším moc. Vítej v ten světě bojovníku. Jsem Hadžin. Abych tě vlastně ochraňoval na tvých cestách. Tady jsou někde v okolí tyhle ty vlastně kameny. Nějaký s obětinama. Reprezentují i Forzaken. Teď musím postupně asi s těma kamenama něco udělat, abych se dostal do Valhaly. My asi budeme postupně tady plnit vlastně ty úkoly těch kamenů asi. Vítej bojovníku. Tento strom je Vekvisil. Tyto magické stromy sem byly umístěny na zem Odinem s nějakýma znameníma nakreslenýma vepředu, které prostě jsou součástí nějakých rituálů. Když to prozkoumáš blíže, tenhle ten vlastně je schopnej vlastně vyvolat. Tvoji první modlitbu nějakýho Eikithyra. Možná pak na konci vezky nějaká jako větší příšera. Je to velký mýtický zvíře. Tady ty se musíš pořádně vyzbrojit. Jo. Takže postupně budeme takhle tam žít asi a když zabijeme vždycky tady to větší monstrum, tak budeme zase na další kamen, tak bych si to myslel, že to bude. Ale, že jo, skáčem, jo. Takhle se skačím, takhle se sednu. Tady je zase nějaký ten, nějaký psaní. Tady něco z Ironu, který prostě umí zlomit kameny a poslat je z hor.
takový silný hlas. Je nakreslený nějaký jelen. Jo, každý ten kamen má nějaký prostě znamení na sobě. První z lesa, král lese, lord, který vlastně nějaký pramen vytvořil. A tady zase jeho trny budou vzrůstat někde ve městech. Jeho krev je víno. Jeho blesky jsou maso. Tak jdeme si udělat základnu. Kde je ta mapa? Jsme tady. Tady postupně. Tady nějaký naše jméno, inventář. Za tou tamhle vránou zase. Se něco poradí. Většina vlastně vybavení musí být vyrobená. Ty nějak časem vyvolám a zjistím, jak se to všechno prostě s těma objektama dělá. Prostě sbírej věci a všechno k tobě přijde. Já jsem si jistá, jestli mluvím za tu vránu. Můj mladší bratře, jo, nebo můj menší bratr Munin, že někdo může se udělat kamennou sekeru ze dříví a z kamene. No a ty survivaly vždycky začínají nějakou sekeru. Nějaký střed. Že ta vrána nám bude různě radit. Že my budeme teď různě sbírat věc a uděláme si nějaký obydlí. Tam je nějaká srnka. Já to, hele, to volume dám trošku níž. A uložíme to. Svět uložen. Takže jdeme dál. Je dobrý, jestli to bude takhle jednoduše uložitelné. Tak budeme takhle vyrábět a přežívat, to mě hrozně. Samozřejmě hraju nejradši survivaly a ještě lepší, když to má nějaký příběh. Takže tady ten Valheim je samozřejmě pro mě povinnost. Já jsem to oddaloval, ale když to bylo pořád v předběžném přístupu, ono je to pořád, ale čekal jsem furt, až to budou vyvíjet, zlepšovat. Když to tam tak prohlídnu, ještě ty kameny, se sem nemusíme vracet. Zlepšou se nám dovednosti, což je taky perfekt. Si tady něco nepotřebujeme u těch kamenů. No hele, co tady ještě můžeme sbírat? Houby. Co tohle je? Jsou tady informace o těch kamenek. Zase si necháme poradit od vrány. Našel jsem nějaký jídlo. To mě zlepší vlastně zdraví a staminu. Dávej si pozor, abys nebyl dlouho hladový. Proto se snaž pořád mít alespoň nějakých pár jídel u sebe. Pár jídla u sebe. Máme dvě houby. Otázka, jestli všechny budou taky zdraví, aby nebyly jedovatý, že jo? Skills. To
Tady máme. Asi nějaký dovednosti. Další možnosti prostě. Trofeje. Jo, tady by mi pomohly nějaký ty přátelé. Register location. Jo, tady je ten Eikithyr. To byl nějaký ten, jak říkám, nějaká příšera podle mě. Kterou musíme jako porazit. Aby jsme se zase dostali k dalším kamenům. Hele. Co chceš, ten do nás útočí? Tak dobře. No ale on nebyl úplně lehký, jasně. Porazili jsme ho, teď by se měl získat nějaký skilly. Experience, dovednostní body. Musíme jídlo, aby jsme náhodou měli málo, já to zatím ještě nepoznám. Co tohle je? Něco ze stromu. Může se to zapálit. Jo, ale hoří to pomalu. A dlouze. Že tady je ten Eikithyr. Budu sbírat jídlo všechno. No. Nový materiál, dandelo. To se, když běžím, tak se zlepšuju ten běh. No, tady nějaký prase. Otázka, jestli si neudělat tu základnu. Hned třeba u těch, co můžu vyrobit. Hned u těch kamenů, že jo? Jako nejlepší je to asi u vody, počítám, jo? A to se uloží. Jdeme někam tady. Tady směrem tady k ty příšeře, ale... Tady je taky asi voda. Jako tu teď neporazíme samozřejmě. Od té vrány zněla rada, že se máme nejdřív vyzbrojit pořádně. A kde máme to ten crafting? Tady. Potřebujeme víc toho materiálu, těch dříví a těch kamen. Se nevím, že se úplně vzdalo někam daleko. Kolik máme? Jenom jedno dříví, to se divím. Jeden kamen. Ty jídlo by bylo dobrý, jo. Hele. No ti prase. Jde po mně. Dobrý, zatím nejsme tak slabí. Naštěstí. Jsme získali kůži. Co tohle je, tohle žlutý? Buď je to kytka, nebo... ty ovoce. Se najíme zase. Ne, co tohle? Můžeme už si vyrobit? Nemůžeme asi. Máme dvě dříví? A dva kameny. Tady je maso, to si můžeme asi potom udělat na ohni. Co tohle? Taky máme nějaký... V tom jsem koukal kůži, ne?
hra třetí úroveň, takže běhání. Hry. Musím taky opatrně, protože kokance zvládneme, ale... Může to být horší potvora. Tak jsme takhle na kopečku. A co to je za ty světla tady? Ty letěj. Tímhle sem. Musím se podívat, co to je. Odkud to pochází. Pouknem. 4 dřeva, ještě jeden kamen a uděláme si sekeru. Kde jdou tyhle světýlka? Zajímavý. Říkala ta vrána teď sbírat, co potkáme. A za těma světýlkama. Hele, skákání taky. Je dobrý, aby jsme si tyhle základní věci co nejvíc vylepšili. Musím být opatrný, protože tamhle to vypadá dokonce na vlka jako. Dálce. Je takhle. A ty světělka mě zajímají, odkud jdou. Jo, aha, to je zase tenhle ten. Ti dám. Mám ještě kop, koukám. Ještě jednou kopnu. Ne, dvě pesma. Dobrý. Super, co jsi tam tady nechal? Nechal jsi tady něco? Kde jdou ty světla tady? Mapa. Jsme blízko z těch kamenů, to je dobře. Tak je to moc hezky udělám jednoduše. Kamen bych chtěl. Tady. A můžem na sekeru? Co jo? Takže můžeme. Kamená sekera. Máme ji. Takže takhle máme. Ten. Tu pochodeň. Takhle sekeru. Takhle sekeru. Super. To je něco jiného, že jo, teď. Sekerou. Jsme se u těch kamenů. Za tím světlem. Ať to pochází. A tady se. Schválně. Bych si chtěl vyrobit taky třeba ohniště, že jo. Dobrý. To sekerou to jde úplně jinak bojovat, že jo. Tady zbylo maso. Dobrý. Na to zdraví, aby se nám zlepšovalo. Dobrý. No, dodává staminu a zdraví prostě to jídlo. Tady to ještě počkám, to bych si udělal nejradši na ohni, ale jak se to... Oheň uděláme, tady jsou nějaký zápisky, jo. Jak jdeme tím dějem? To, co jsme sebrali. OK.
To jsou naše dovednosti už postupně. Jo, takže je to takový survivalový RPG. RPGčko. Žitma. Jak jsou tady ty noci dlouhý. Co je tohle? To je jako nějaký obydlí. Že jo? Nevyskáču to. A dá se tady dostat? Hele, dá. To můžeme mít jako domov. Relativně. To je truhla. Perfektní. Máme všechno, máme tady šípy, kameny. Bereme vše. To je všechno, co tady je. My se můžeme schovat. I. Okay. Já jsem chtěl stavět. Tak to uděláme, když tak. Co ještě musíme naučit, no? Takže potřebuji taky nějaký dříví, že na ty stavby. Tady nějaká, nějaký, nějaká zbraň, že ze dřeva, klub. Chceme sbírat všechno. Cítím se kladně, že je mi zima. Rád bych si něco, nebo tam mám přespat. Ještě nevím, jak se tady spí. No, co je tamhle? Proti nám nebo s náma? Je možná naše vrána. Když se zhorší teplota, v noci, když nebo když seš mokrý, budeš jakoby trpět zimou. To ti bude snižovat regeneraci staminy. Najít nějaký přístřešek. Je teď nejlepší, co můžeš udělat. Tady jsme ho teda měli nějaký přístřešek. Ale jo, tak v tom přístřešku asi. Kdybych věděl, kde byl. Jsme mohli jako být schovaný, že by tam bylo takhle vypadá. Ale kde byl ten přístřešek? Byl hodně naslepo. Jo, tady. Šel jsem dobře. Už tam vlezem. A zavřem. Schválně se nám je teplic. Tady jsou i postele. Ale si nelehnu. Možná ta teplota bude lepší, jo? Schválně. Tak jídlo. Už moc nemáme do zásoby. Zkusíme si to sníst jerovní. Nesní. Že jsem se neslík úplně. Právě to, že si to sundal. Jo, teď jsem si zase v obléka. To je v oblečení, dobře. Super. Tady potřebujeme 4 dřeva. Ale ta sekera je dobrá jako na boje.
Jdem. Taková zima mi není, se zdá. No, budu trošku tady aspoň v okolí to přístřešku. Sekáme se pár dříví. Tak si zlepšujem dovednosti se sekerou. Skválně, jak nám to dříví tady přibylo, jo? Okej. Okay. Jsme si mohli udělat ten... My můžeme i tu pochodeň. Já chci tenhle ten kůl. On bude silnej. Na to můžeme vyzkoušet, jestli tady má problém tenhle ten. Ten bude silnej, že jo, tady ten klub. Utek. On utek někam tamhle. A je mrtvej. Dobře. Ten klub je silnej, no. Bylo tady něco po něm. Jsou zvuky občas. A bereme. Zrovna jak nám třeba ta pochodeň dlouho vydrží. Jo, tamhle to vidím, no. Můžeme se zase vyrobit do Fort Huntu. Kdyby došel. Kdyby došla ta pochodeň. Musí tady stáhnout. Díráme, co se dá. Já bych si rád teda přišel na to, jak udělat oheň. Jo. Mě docela zajímalo. Co je tohle? Jo, protože... Co asi bude hodit, že jo? Na to maso třeba zrovna, jo? Jo, tady vidíme, jak jsme na tom. Zdraví se nám regeneruje minus 50, že dostáme na to samý. A jsme nachlazení. Takže asi zkusím, když vlezu do ty to přístřešku, jestli se to bude zlepšovat. Zavřem dveře. Schválně. Jestli to něco, něčem pomůže. No, nevypadá to. Nevím. Tady je dříví. Tady. Zdraví se, máme taky nějakou nosnost. Ale tady. Nějaký jídlo bych rád sebral, protože to syrový maso očividně vidně nesníme bez ohně. Hele. Zrnka. Dobře, jestli to maso taky se kazí. Asi ne. To je z prasete. Kamen.
To jsou spíš nějaký byliny. Jdeme tady. No, my jsme se nedostali nějakýmu zvířeti moc na blízko. Ale tam něco taky běží. Já jdu směrem tady k tomu Eikithyrovi. Snad bychom něco slyšeli, kdyby tady bylo něco drsnýho. Dobrý. Jdeme na tuhle. Chodeň. Jsme si udělali do zásoby. A jako potřebu asi nějaký jídlo bych to viděl. Hlavně. Kdybych stavil základnu, tak já je rád stavím někde druhý den. To vypadá, že už bude víc vidět. Já je rád stavím někde u vody. Hele, tady je ten Eikithyr, nebo jak se to jmenuje. Už jsme u toho. Kde jsme měli jít? Že jdeme prostě podle toho, jak máme. Nebo ten kamen, tam byl ten opravdu ten jelen. Jdeme za tou vránou. Za Hujinem. Našel si to vyvolávací místo. Jedno z těch Forzakenů. Udělej správnou nabídku, správnou objednávku v jejich altáru a oni přijdou. Buď velice tuhý Forzaken, není jednoduchá modlitba, vyrábej silný výkon ty zbraně, co nejlepší, armor, yes, vlastně yes, nějaký maso, než ho ztratíš v boji. Už máme ulovit tady toho jelena asi. Jo, tady v tom mystickém altáru můžu objednat si nějaký item. Jo. Jeden z osmi. Hele, ale my potřebujeme jíst asi. Ale co? Ježí 30 sekund. Pravdu jako rád bych jet, ale není tady nic kolem. K jídlu. Jsou ty základní vychytávky, jo? Naučit se najít to jídlo základní. Pití, že jo? Tyhle ty věci. Kdyby ta jídlo moc bylo někde, měl bych něco jíst, už mi to ukazuje. Já vím, ale já hledám jídlo. Jo, to bude horší. Nevím, se to tam teď uložit ještě. No, já to nesním, to si rovní. Oheň taky nevíme, jak se dělá. Třeba nějaký maliny nebo něco. Rozhodně ne boj třeba teď, ale tady něco.
Jo, to nás zachránilo tohle. To nás zachránilo. Už pomalu jíme, pozbíráme, co se dá, protože tohle je opravdu potřeba. Do zásoby. To nás zachránilo, bylo to jen tak tak. Se mi zdá. Tak tenhle. Dáme tu klubku. Tím si lehko s ním poradíme. Dobré. Co můžeme vyrobit? Kladivo. Můžem. Určitě. Jsou vše dovednosti. Jo, tady rukama, jak jsme nejvíc mlátili. Máme poměrně na pátý úrovni. Dobrý. Tady je kamenů dost. Berem. Ale vrána zase, já to uložím. Uloženo. Co vráno, co nám povíš? Jídlem se nám dobíjí jak stamina, tak když máme hlad, nám to pomáhá, nebo i zdraví samozřejmě. S tímto nástrojem budeš daleko silnější a jo, budeš moci prostě stavět mýtický haly a věže a vylepšování. Takže díky, můžeme už konečně díky vlastně tady tomu stavět, jo. Díky tady tomu kladivu. Mám začít postavit jako workbench. A to mě pomůže dělat další věci. Dobře. Je otázka, jak se teda bude stavět, ale to tady lehko zjistíme. Build menu je takhle. Sně, tady ten workbench, building, nábytek. Tady máme dokonce na sušení masa. Super, no. Hele, je otázka, kam my chcem. Jaký je ten Aikitir? Já nevím, jestli potřebuji taky vodu, protože já bych třeba to postavil i někde u vody. Jo? Je otázka, jo. Můžeme u toho těch kamenů to postavit. Zatím to po nás nějakou, že by se měl žízeň, ale tak samozřejmě z těch jahod já se taky asi napiju, ne? Budeme skákat, běhat, ať si zlepšeme tvé dovednosti. Kameny, ty bereme. Máme teda kladivo nastavění. Hammer. Takže tady postavíme ten workbench. Měl bych ulovit kůži tady toho jelena. Nebo ne kůži, ale něco z něj teda. A tak tady dáme ten workbench. Červené. Jo, tady můžeme. Tady. Dobře se s tím otáčí lehce. Kde mi to dáme? Tady. Dobře.
že já přicházím, přináším nějaký zprávy. No, postavil si Pong Workbench, pracovní vlastně plochu. Můžu udělat díky tomu komplexní vybavení, itemy a různé věci nastavení, které budu stavět s tím kladivem. Jus. Potřebuji roof. Ještě. Jsi daleko. Dobrý. To si postavíme ještě. Teď se to naučíme pořádně. Nejradši si postavil nějaký třeba mini přístřešek, jo. Máme tady, tady je na to maso. Si dám tady taky někde. Různě trávy. Co tady? Kuk. Jo, tam nějaký ohniště potřebuju. Bych mohl. No, to ohniště ještě se musíme naučit. Máme si jídlo. A crafting. Čeho máme, nepotřebujeme. Co můžeme dál? Tady nějaký nasekání. Zlepšení. Toho ponku. Jo, nám chybí na to nástroje. Máme další věci už. Jo, ohniště, to je to, co chcem. My potřebujeme teda asi zřejmě... Super, no, to už se to rozjelo s tím ponkem. Je potřeba dříví. Mám sekeru. Máme sekeru a jde na to. Tebe mít takovou mini základnu, tu úvodní. Přibylo nám nějaký ovce. Dobrý. Aspoň už víme, jak se udělat to maso, jo. Že? Hele. Dobrý. S náma si nezahravej. Kuku. Tady? A je to. Tady ho nemůžeme vařit, ne? Jo, to jsou ty masa. Co jsme tady měli dvě. Už se dělají. To je základ, že jo, mít. Ohniště. No a pak si tady můžeme stavět. Jo, začít stavět různý obydlí. Super. To se peče, grilluje. Hru na dříví, protože toho potřebujeme případně dost. Mohli bychom to uložit hlavně. Jo. Svět uložen.
To byl velký strom. Taky to skáčí. Dobře, utíká. Ubývá z té sekery. Ne. Nám to nepadne na hlavu. A teď to někam padne. Tady. Teď klády z toho uděláme. Slyším nějaký hlas. A tady. No. S tímhle klubem nemá šanci, Jošíku. To jsme tady posekali. Máme kládu. Prkne. Dobrý. Tady se kládu. A prkna. Dobrý. Koukám na ty masa taky. Jestli máme už udělaný. Tak teď kravčet nic nepotřebujeme. Základní nástroje máme. Jsme to sebrali. Ten oheň. Jo, ty ho můžu uhasit. Já jsem tam přidal ještě nějaký dříví. Takže se podíváme. Co máme? To maso někde. Kol. My ještě jíme tu jahodu. Dobrý. Tady je kůže. OK. Super, super. Dovednosti. Co to stavění? Jsme na tom. Hop. Můžeme, no. Máme na to dříví. Tady je nějaký jako znamení, jestli tady dáme název ty naší osady nebo toho základny. Tady truhlu na různý vybavení, že co pozbíráme. Hostel. To je nábytek, no. Tady je. Jako přízemí, flor, je zase taky ale větší, schudky. Zase, kde mi to? Můžeme stavit asi kdekoliv. Kdo to ukazuje? Asi kde můžem, nemůžem. Bíje, že na to nevidím. Nebo blbě, jo. Je to tráva. No vidím úplně... Na té trávě to není úplně nejlepší, no. Opravdu. Taký zmatený je to. Víte, já si to jenom zkouším. Ale je pravda, že jsem... jako vyčerpal dost. Takhle pobortím.
Já doufám, že potom jsem z toho získal zpátky to dříví. Jo, to dříví zase sbírám zpátky. Vyráme zpátky. OK. Postane pak někdy, kde bude víc vidět ta podlaha. OK. Já jsem to rozbil, to jsem nechtěl. Nic. Buildings, tady to máme. Jsou nějaký ploty. Můžeme stavět nábytek. Stojící pochodeň. Vydáme takhle do vzduchu. Označíme území. OK. A tady jako kdybych zachytil. Jo, ještě ty prkna. A to porozbíjím, co jsem tady postavil, že já na tu podlahu fakt nevidím. Je na lepším místě. Je OK. Jídla pití je dost. No, takže na ten... To seznámení s hrou, první kroky, to určitě stačí. Cítím se, že mi je zima. Takže já to uložím. Je to za mě perfektní hra, už se těším na pokračování. Jestli se vám video líbilo, dejte like, nezapomeňte dát odběr kanálu, napište jakýkoliv komentář, co vás na hře a příběhu zaujalo, jestli jste hru hráli, nebo si pořídíte, napište jakýkoliv dotazy, tipy, které vás napadnou. Já díky moc za podporu mojí tvorby a za sdílení, mějte se superově a opatrujte se.